Takže zdravím všechny, co nebo si se vítejte u dalšího videa. Dneska je to opět unboxing. A je to unboxing na novou herní myš, nebo moji novou herní myš. Eblu Cobra Junior. Tak jo. Mám tu myšku. Ptáte se, proč dělám unboxing hned potom, nebo hned, když jsem dělal unboxing na PlayStation a když mám jakože PlayStation, tak na co mi je myš? Ups. No prostě proto, abych ji měl do budoucna, protože se ta myška fakt bude hodit jednou, až si pořídím třeba někdy v budoucnu ještě ten počítač herní, až budu jakože bydlet samostatně nebo tak. Uvidíme, to je jen tak. Prostě jdeme rozbalovat. To bylo rychlý. Ale taky. Tak a tady máme krásnou myšku. Velká. Sedí pěkně do ruky. Je to teda USBčková myška. Tady má vrácení. Tady je zpět, dopředu. Pak tady opty něco, tady je kolečko. Vypadá to úplně nehorázně pěkně ta myš. A mě popravdě zajímá, jak bude vypadat, až bude svítit. Tady máte značku takhle. To není zástřený, zástřený. No, asi, ne, není to tam vidět, ale Eblu, tak tohle. Tak já to střihnu a pokud se mi nějak, jo, moment, ještě tady je nápis. Takhle. Nápis Eblu, takhle by to mělo být dobře vidět. Eblu, jo. Tady z druhé strany taky. Akorát. Takhle, no. Paráda, jinak myš je pěkná, ukážu vám to ještě třeba za chvilku, pokud se mi to nějak povede. Tak jo, měli se zatím krásně. Takže tady můžeme vidět myšku, jak svítí. Tady má červený a svítí modře, ale to je úplně nehorázně pěkný. A dokonce se jí rozsvítilo aj tady ten znak. Lidi, opravdu doporučuju si tohle koupit, protože to je něco neuvěřitelného. To je ta nejhezčí myš, co jsem kdy viděl. Tak jo, já doufám, že se vám unboxing téhle myšky líbil. Pokud ano, dejte like. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, nebo unboxingu. Mějte se na minulé videa. Mějte se krásně. Zaostři se, svině. To se prostě nechce zaostřit. No prostě se mějte krásně. A jako ta želva. Čau, čau.